Lukáši, další obrovsky vyrovnaný utkání, který asi musel stát hodně spoustu sil psychických i fyzických, zejména pro brankáře. Tak je to tak, no a ještě jak jsem teď vlastně měl pauzu nějakou, tak bylo to těžké, ale dneska si myslím, že jsme se odbojovali tak, jak jsme měli, padali jsme do střel a takhle bychom měli hrát a já si myslím, že když to druhé udržíme, to nás asi musí nakopnout a snad se to dá otočit. Dnes možná v čem bylo Kladno lepší a hlavně úspěšnější byly přesilovky? Já myslím, že dneska jsme byli lepší tou týmovostí, co měla i hlava v předchozích zápasech a myslím, že takhle musíme hrát. No. Je to o tom týmovém duchu a trošku toho srdíčka do toho, jak se říká. Myslím, že dneska jsme určitě byli lepší a takovéhle věci rozhodou v playoff. Jak bude důležitý udržet na úzdě emoce, protože samozřejmě je tam hodně střetů, je tam i hodně sporných výroků, dejme tomu rozhodčích. Tak já myslím, že dneska jsme to udrželi úplně super a když to takhle budeme držet dál, oni se rozčarovali, my jsme myslím, že byli v klidu a když takhle udržíme, tak je vidět, že na ně máme. Možná síla mužstva se ukázala i v tom, že přece jenom odvracíme mečbol a rychle jsme prohrávali a ještě tedy možná po zákroku, který byl minimálně na hranici pravidel a přesto jsme to dokázali otočit. Tak to právě z nás podle mě nakoplo. Jo. Bylo to 1-0, už jsme vlastně, dá říct, jsme neměli co ztratit, museli jsme vyhrát a to si myslím, že jsme rychle vyrovnali a pak si myslím, že už jsme byli lepším týmem. Bude to velmi rychlý teďka, ve středu budeme hrát domácí utkání, asi se dá předpokládat znovu hodně diváků, seš myšlenkama u dalšího zápasu nebo v posteli nebo v autobuse? Tak já jsem teď asi v posteli, ale samozřejmě zítra je nový den, musím se na to připravit, protože se hraje zase ve středu a dáme do toho všechno.